Jsem se zbudila a na obloze lítala polární záře. Dělala jsem několikrát, když jsem bydlela půl roku ve Finsku, ale ještě jsem pod ní nikdy neusínala, takže nádhera. No ale dneska mě čeká zase den po silnici, takže z toho nejsem moc nadšená. Klasická ranní rutina u studeného potůčku. Vzpomínám na to, jaké to je se oplachovat teplou vodou. No a celý den byl taky nic moc kolem silnice. Čas nějaký výhledy, nákup v obchodě a večer docházíme tady do té ubytovny pro poutníky. Čekala jsem takový luxusní apartmán, jenom za 350 noků, to je nějakých 750 korun a bylo tam úplně všechno, včetně sprchy i kuchyňky. Takže dobrou s kobrou a Motíček si užívá zase postýlku. Ano, vyrážíme klasicky před obědem. Docházíme do města, tak to kupou svačinku a všichni furt obdivují Montyho a dneska tomu nebylo jiné. Slovila mě nějaká místní žena kolem 50 let a ta nám říkala, že na podzim v Norsku ještě nezažila za celý svůj život takovýhle krásný počasí. Jsme se smáli tomu, že to je určitě díky mně. Trošku roztomilosti. Konečně asi po 15 kilometrech jdeme do lesa, kde je dneska nějaký línej a furt bych chtěl spinkat, takže mu to dopřávám a dělám častěji pauzičky. A na mě jde zrovna nějaká lenost. No a dnes si to pádíme do přístřešku, kde jsou prý gauče a je prý mega luxusní, no tak jsem teda zvědavá. A ten milník potkáváme po cestě. Co, že už jenom takhle málo kilometrů do cíle? Mně přijde, že jsem tady teprve týden. No, každopádně jsme došli do toho přístřešku a to je on. Tady zásuvky, pitná voda, gauče, ohniště, světýlka. No tak to je rozhodnuto, tady určitě dneska budeme spinkat. Že tady si dávám večeři těch instantních jídel, fakt už mám plný zuby. Předevčírem jsem se z toho málem pozvracela. On ty to klasicky zabaluje na gauči, takže dobrou.